Ahoj, zde je Vidlák a Honza, dva mladí kutilové a vynálezci. A v tomto videu vám ukážeme vliv tlumivky na sváření. My když jsme se Štěpánem svářili takovou malou svářečkou, tak nám tam hodně lidí napsalo kluci. Ono vám to nejde proto, protože v té svářice není tlumivka. A kdybyste si tam dali externí tlumivku, tak to sváření se vám hodně zlepší. A já jsem tady u Honzy na návštěvě a on tady má svářečku a vedle toho má takhle připáskovanou tlumivku. A proč? No proto, aby zlepšil svařovací vlastně vlastnosti té svářečky. A proto my vám v tomhle videu ukážeme vliv tlumivky na sváření. Říkám to tak nějak? Je to tak. Tak, asi bychom začali tou svářečkou. Takže prosím tě, Honzo, co je to za svářečku tohleto? Je to normální invertor. Značka Assist, koukám. Značka Assist. Taková, tehdy, když jsem to koupil, cenově vlastně sorta braku. No. Která prostě tlumivku nemá v sobě vůbec. A co to stálo asi tak? Kolem 3000 to bylo. Jo. Takže taková hobby svářečka ze samoobsluhy. Tak, tak. Dobrý. A tu tlumivku jsi tam namontoval hnedka, anebo po určitých zkušenostech? Tu jsem si tam dal hned, totiž takhle, tohle to byla tlumivka už kdysi, co jsem měl ten první invertor, ještě SIM 130, no. A to byla taková opravdu prskavka. Jo. Když jsem s ním chtěl vařit hliník, to vůbec ani nezapálilo. No tak tehdy jsem udělal tuhle tu tlumivku, tak já tady jsem to otevřel. Provizorně jsem to tehdy tak navinul, je to profilovina 10x2, 19 závitů, zkrátka to, co se tam vešlo. Ano. No. A ta kostra je z čeho, prosím? To je z výbojky 250 W. Jsou to plechy, má to kolik? 16 cm2. Je průřez toho jádra. Ale to možná můžeme změřit. Ono tohle to nemůže měřit. My musíme měřit tohleto. Jo, ale takhle jenom, že aby rozměrově viděli, že tady to má 12 cm a to jádro bude takovej 5, 6. To má asi 4. Protože takhle to bude taky asi tak ty 4. A takhle je to 4 a půl, to vypadá. No. Jasně. Zkrátka původně tlumivka, kterou kdysi používali ve výbojkách 250 W. Ano. Takže samozřejmě odvinul, navinul jsem to touhle profilovinou. Mm-hmm. Dobrý. Tak jo, tak si to zavřeme, aby jsme si to tady nezaprášili a můžeme to zkusit. Tak a já bych ještě asi řekl jednu věc, že krom toho, že si tady Honza udělal tlumivku ke svářečce, tak si ještě tady udělal dálkové ovládání. Je to krásný bakelitový vypínač, vyloženě potěcha pro oko i duši s potenciometrem, takovýmhle. Tak, mistře, můžete. No, protože totiž, jako někdo řekne, invertor je lehoučkej, může člověk mít u ruky. Samozřejmě, když se dělá někdy, když se něco vaří na nějakém stroji nebo na nějaké konstrukci, tak logicky tu svářečku člověk u ruky mít nemůže. A když potom vařím něco, co je takový vachrovatý, tam třeba nějaká trhlina, která se rozšiřuje, no tak potřebuji během vaření si měnit proud, potřebuji to mít u ruky. No takže jsem si na tuhletu svářečku přibyl tam vlastně přepínač, přibyla tam zásuvka, no a tím pádem dálkový ovládání. A na rozdíl od toho, co oni dělají i na některé svářečky, originál, kde je to prostě kaslička s potenciometrem, no tak tadyhle to musí mít taky magnet, protože potřebuju ne to někde pracně na něco zavášet, ale tady si to chytím takhle a mám to u ruky, přímo u ruky. Já jsem tehdy koupil kvůli tomu svářečku Kitin 150, no, tam má teda sice vývod na to dálkové ovládání. Oni ho k tomu i vyrábí originál, že to stojí asi 600, ale kaslička s potenciometrem a bez magnetu. To musí vymýšlet někdo,
kdo s tím nikdy v životě nedělal. Hmm. Kdo to vymýšlí někde u počítače, nebo jak říkají u rýsověcího prkna dřív, ale nikdy v životě s tím nedělal. Hmm. Aby to člověk mohl mít u ruky. A navíc taky tinka vlastnosti, přestože to má vevnitř tlumivku, tak vlastnosti strašný. Takže já ji používám dnes jenom na to, když jsem potřeboval, taky mi přitahli písnici z bagru, asi 90 mm průměr kulatiny, takže já ji používám jako posilu, že mám kabely, že si to propojím paralelně, tam si naložím třeba 100 ampér a tady už potom si reguluju na tom ten další proud. Ano. Takže jsem to prežil pětky elektrody 200 ampér, ale samozřejmě napojenou každou svářečku z jiný fáze, že si rozložím na zatížení fází. Ano. Protože to, co dělají některý invertory jednofázový na těch 230, ale dělají třeba 200 ampér, tak to jsem říkal, koliká to je nesmysl, protože normální světelná zásuvka, ta to prostě neutáhne, když bude jištěná tak, jak má být. Ano. No tak takhle já to využívám, že si to napojím někde z motorového přechodku a každou z jiný fáze. Jasně, takže paralelní chod svářeček. Tak. Tak jo, a my tady teď tedy nebudeme ukazovat paralelní chod svářeček, my tady budeme ukazovat sériové zapojení tlumivky, protože ta tlumivka se zapojuje do série vlastně s tím obvodem. Můžeme ukázat, co to dovede. A ukážem to nejdřív s nebo bez? Co tak ti přijde vědečtější? No, s tou tlumivkou, co to dovede, já můžu ukázat třeba oklepnu kousek elektrody. Můžeme třeba takhle elektrodu. Takhle. Máme to už holej drát. No, to každý řekne, to už nezapálí, s tím to vařit nebude. Tak, teď koukáme ten větrák. Koukáme větrák. Prosím vás, vemte si ochranné pomůcky, doběhněte si pro brýle proti sluníčku, ať vám to neprská, nebliká do očí. No, teďko mi to zrovna vypadá. Tam je vidět, jak prostě to klidně odvaří. Plus bez obalu. Tak myslím, že to byla naprosto fascinující ukázka. Jak to tady uhořelo. Jo. Honzo to vaří jako triodina. No. Tak jo, hele, a mohli bychom, myslíš, má smysl ukazovat, jak by se to chovalo bez té tlumivky? No, bude to jalový. Teďko to napojíme teda rovnou. Děláme zase takhle holý drát. Ale to ještě v oblouku se těžko drží. Ještě ten oblouk takový nestabilní. No hezký. Je ta tlumivka tomu teprve dělá ty vlastnosti. No, a když vemu třeba tu trubku, jak jsme na ní zkoušeli, tu MOSAS. No, tak se s tím dají vařit i všelijak tenoučký věci. Pak jsem to hodil. No. Jo, tady. Vezmu hodíček. Mám tomu rozumět, že ty si ty elektrody usušíš,
pak si dáš tady do té ne, fotky. Ono tohle to už stejně je díravý, takže jo. to už nemá zase nějaký dobý jaký efekt. Ano. No, ale tohle to je vidět, že je tak sotva milimetr nebo přes milimetr. No. No a akorát zase ten větrák, aby jsme tady měli husto. Jo. Druhou ruku a teď už můžu si držet regulaci druhou rukou. To vaří i takovýhle šlupky. Mm-hmm. Takže vemu. Ještě otočím tady. Ale dochází baterka. Jo. Tak my už jenom rozloučíme. A nabíječku máte sebou? Máme, no. Tak to ještě to asi cítne. Až to cítne, tak potom jo. Já dojdu k nabíječku. Takže můžu? Jo. No. Takhle to vaří. No, asi tam potom si hodil, jo, tamhle. Je sváry to dělá. Pěkný, hezky sváří. A protože jsme odborní odborníci, tak vám ukážeme, co to dělá na osciloskopu. Takže je to bez tlumivky. Takže můžu? Můžeš. To jsem tam docela pořádně naložil. Hele, já si myslím, že to krásně stačí. No, dobrý. Můžeš, no. Můžeš skončit. A teď zapneme tlumivku. Tak a teďko jedeme na prázdno a teď teda jedeme přes tlumivku. No to je úplná krása, hele. Je to hladký. A teďko jedeme přes tlumivku. No to je krásný, to je úplně hladoučký, hele. To je znát i na oblouku ten. Je takový úplně, to má úplně takový sametový oblouk. No Honzo, super, můžem končit. A teď se ještě podíváme, jak se bude chovat tato svářečka Fronius. Takže můžeme? Můžeš, Fronius s tlumivkou. Hele, řekl bych, že krása. To je úplně jiný hladoučký oblouk. Výborně, krása. Dobrý. Krásný, Honzo. Ale prosím tě, a mohl bys to teda okomentovat? Ta tlumivka, ta prostě ten prout uhladí. No. Je krásně hladký prout jako z dynama. Tam není co komentovat, viď? No, to hladoučký jako z dynama. Akorát, když tak by se nechal udělat třeba taková ta kamufláž, že bychom kabely natahli takhle někam za roh, tam bychom narafičili zvuk jako rozběh té triodíny, no. Ten hukot,
No a necvičený uši by to nepoznali. Nebo vysavač, kdyby se tam pustil třeba do krabice nebo něco takového. No, by to byl ten zvuk té triodíny. Ale na oblouku by se to nepoznalo. Hmm. Maximálně hodně cvičený uši, že v tom oblouku by nebylo to pískání té triodíny. A jak to dopadlo? No, to je prostě úplně... Jo. Hele, a pamatuješ si, jak jsme dělali, který byl ten oblouk první? Tohle byl asi ten... Tohle bylo bez té tlumivky. Potom, tohle bylo druhý, to bylo s tlumivkou. To bylo ta moje svářička s tlumivkou. A teďko, kde jsi dělal ty poslední? Tady je? Ten. Tenhle ten je, to je s tou Fronius s tlumivkou. Ano. A tohle je Fronius bez tlumivky. Tady nahoře. No, no. Ty jsi to dal teda přes něj, jo? Ten, jo. No, dobrý, tak já si myslím, že to stačí. No, tenhle tohle. Ten je prostě bez té tlumivky. Ano. A protože se nám buď to ztratil záznam z Froniusu bez tlumivky, nebo jsme to zapomněli natočit, tak já tady mám ještě zbytek té elektrody, zkusím to tam natočit. Tak to byl Fronius bez tlumivky, teď už to tam máte komplet. A ještě než se rozloučíme, tak bych chtěl říct asi tři věci, na které se určitě budete ptát. Takže první věc bude, proč tam Honza dal takovou šílenou tlumivku, když ty invertory mají vysoký kmitočet, takže možná by stačila nějaká taková maličká tlumivka. A odpověď je taková, že on zkoušel i menší tlumivku a tato se mu tam osvědčila. A druhá věc, na kterou se budete ptát, bude, proč jste tam nedali tlumivku s feritovým jádrem, vzhledem na kmitočet. Odpověď je taková, že Honza takovou nesehnal. A třetí věc, kterou chci říct, je, že než se pustíte do nějakých takovýchhle úprav svářečky, dobře si to rozmyslete, ještě si o tom něco přečtěte nebo zjistěte. Ne každá svářečka je stejná a ne každé svářečce se ta tlumivka může líbit. Tak a přepuju opět do našeho studia. No, já vždycky tvrdím, že kdekoliv vidím obroušený sváry, tak to je ostuda svářeče. Hele, a já zase, když se mi ten svár někdy nepovede, tak vemu flexu, nejlíp lamelovej kotouč a takhle to trošku vylepším. No to jo, už samozřejmě není tím pádem vidět ty nerovnosti sváru. A pak ještě mám další dvě finty, zatmelit to a natřít to. Jo, takže to mám v záloze arzenál tří prostě takových zlepšováků. No to jo, samozřejmě to pomůže, to jo. Ale to všechno už je ostuda svářiče. Ano, dobrý. Tak jo, tak... Samozřejmě něco jiného, když potom se vaří něco, po čem něco klouže, nebo něco musí dosedat, no tak tam člověk je donucený udělat úplnou rovinu. No. Ale kde to není, tak ta, když tam ostuda svářiče, když mám mít někde broušený svár. Jasně. Tak jo, tak tohle byla Honzova vytuněná svářečka. Vidíte, že i s takovou svářečkou z nějakého obchodu levnou se dají dělat kouzla a jedno zlepšení je teda tlumivka a druhé skvělé zlepšení je dálkové ovládání. A myslím si, že o tom vlivu tlumivky na sváření asi se nějak nemá smysl diskutovat, prostě to funguje a proto to lidi dělají. Tak to je dneska všechno a ještě bych chtěl ve videu pozdravit jednak Killera OZ, také fanouška svářecího a potom Štěpána se svou malou svářečkou. Kluci, mějte se fajn a vy se mějte taky fajn. Děkuju moc Honzovi za tyhle ty svářecí ukázky a krom toho, že jsme tady svářeli, tak my jsme s Honzou také pájeli na tvrdo, takže pokud vás zajímá pájení na tvrdo, nalistujte si nějaká předchozí videa. Tak, mějte se fajn, sváření zdar a ahoj.